Čau lidi, já jsem Standa, to je další video na kanále a máme tady úplně epický den, úplně random vlog prostě, ale úplně dneska mi nemůže nic zkazit den, prostě soutěžil jsem s Nutellou a koukejte se, co jsem vyhrál. Prostě polepek na Nutellu Hatashino a Fufulama. Jinak proč Fufulama, tak říkají mi tak ve škole, nebo říkali. A prostě mě to napadlo, nevěděl jsem, co mám napsat a tady mi napsali dopis. Milý fanoušku, tady jsou tvoje vlastní etikety Nutella. Na www.nutella.cz. Stránku budete mít v popisku i s Facebookem. Jenom jsem vám to chtěl ukázat, protože dneska mám mega den. Asi před 5 dnama se mi rozbila nabíječka od tabletu, tak dneska jsem si ji byl koupit. Tady už ji mám. Tady ten kabel, tablet už mi nabíjí. V pohodě. Vyhrál jsem Nutellu. Pojď si přát! Jupi! Jo, a ještě někde jsem měl vodítko. A napsal, to je jedno. Prostě tady jsem vyhrál Hatashino a Fufulama, co si můžu nalepit. Jo. A prostě je to úplně libojí. Prostě. Já nevím prostě, co mám na to říct vám. Prostě jsem vyhrál a chtěl jsem se o to s vámi podělit, protože proč ne? A my se uvidíme zase u dalšího random vlogu, takže čus a my se uvidíme zase u dalšího random vlogu. Což už jsem říkal, ale to je jedno. Prostě čau!